Ahoj děti, podíváme se na stranu 26, je nadepsána čtverec a obdelník, obvod a obsah. Na úvodním žlutém rámečku si připomeneme všechny informace, které bychom o obvodu čtverce a obvodu obdelníku měli vědět. Obvod čtverce nebo obdelníku získáme tak, že sečteme délky všech jeho stran. Obvod značíme malým písmenem O. Podrobněji se podíváme na obvod čtverce. Vidím čtverec ABCD. Vidím, že délka strany AB označená jako a rovná se 2 cm, strana B rovná se také 2 cm, strana C 2 cm, strana D 2 cm. Obvod sečteme délky všech jeho stran. Takže sčítáme délku strany AB plus délku strany BC plus délku strany CD plus délku strany DA. Jednodušeně obvod O rovná se A plus B plus C plus D. Víme, že čtverec má všechny strany stejně dlouhé. Vidíte? 2, 2, 2, 2 cm proto se délka strany A v obvodu vyskytuje čtyřikrát. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát. Zjednodušeně tedy můžeme napsat. Obvod O rovná se čtyřikrát A. V našem konkrétním případě u čtverce ABCD O rovná se 4 2 cm, obvod našeho čtverce rovná se 8 cm. Nyní si připomeneme obvod obdelníku. Vidím obdelník A, B, C, D. Vidím, že délka strany AB označená jako A rovná se 3 cm. I protilehlá strana, strana C se rovná 3 cm. A strana, délka strany BC označená jako B rovná se 2 cm. Protilehlá AD nebo dA rovná se také 2 cm. Podobně jako u čtverce, sečteme délky všech stran. O obvod rovná se délka strany AB plus délka strany BC plus délka strany CD plus délka strany dA. Zase můžeme napsat i jako O rovná se A plus B plus C plus D. Ale pozor, víme, že obdelník má protější strany stejně dlouhé. Na to jsem vás před chvílí už upozorňoval. Proto se délka strany A a délka strany B v obvodu vyskytují dvakrát. Jednou, dvakrát, jednou, dvakrát. Zjednodušeně můžeme tedy napsat O rovná se dvakrát A plus dvakrát B. No a když to malinko upravíme, tak O rovná se dvakrát závorce součet vedlejších stran. Takže tady ten součet A plus B je tady ještě jednou, dvakrát. V našem případě dosadíme do toho vzorečku dvakrát 3 cm plus 2 cm, O rovná se 2 x 5 cm obvod našeho obdélníku ABCD rovná se 10 cm. Připomněli jsme si všechny základní informace o výpočtu obvodu čtverce nebo obdélníku. No a nyní se podíváme do prvního cvičení, abychom si to vyzkoušeli. Tak, přečteme si zadání, vypočítejte obvod čtverce nebo obdélníku. Tak, první obdélník. A B C D a víme, že délka strany AB rovná se 7 cm, délka strany BC rovná se 4 cm. Pro jistotu takový malinký náčrtek a B C D. Tak AB 7 cm, to je tady, BC 4 cm, to je tady. Známe Vzoreček pro výpočet obvodu obdelníku. O rovná se dvakrát v závorce A plus B. Toto je strana A, toto je strana B. Takže doplníme do vzorečku. O rovná se dvakrát sedm plus 4. Centimetry napíši až do toho výsledku. O rovná se 2x11. Obvod našeho obdélníku rovná se 22 centimetrů. Tak, teďka tady se podíváme ještě na B, na čtverec. Tak, zase si ho tady trošku načrtnu. No, to by nebyl čtverec, takhle. K, L, M, N, ale vím, že tady je strana dlouhá KL 6 cm, je to strana K, znám vzoreček o rovná se 4 krát A, ale tady jsem si pojmenoval tuto stranu malé K, takže to je 4 krát K, dosadím 4 x 6 o, rovná se obvod našeho čtverce, rovná se 24 cm. Tak, jeden výpočet obdelníku, jeden výpočet čtverce jsem vám ukázal. Nyní si na chvíli přerušte video a dopočítejte čtverec u úlohy C a obdelník u úlohy D. No a za chvíli se podíváme na řešení. Tak, jak pak nám to šlo? Řešení. 2224, tak to jsme měli dobře. A teďka vy, co to byl C? Čtverec, 4 x 9 cm 36 cm obvod a u toho obdélníku rovná se 2 x 3 cm plus 11 cm, to je 14, 2 x 14, 28 cm. Jednoduché výpočty, které jste určitě zvládli a tím jste si připomněli obvod obdélníku a čtverce.